Dobrý den, vážení čtenáři, diváci a posluchači Argumentu. Jsem moc ráda, že můžu u dnešního rozhovoru uvítat politologa Oskara Krejčího, se kterým se budeme dnes povídat a domluvili jsme si, že relativně pravidelně, jednou za 14 dní zhruba, jak nám to vyjde, o důležitých vlastně událostech v zahraniční politice, ve světové politice. Já tě, Oskara, zdravím do Prahy. Také zdravím, Helsinky. A chtěla bych tady upozornit, že za prvé rozhovor předtáčíme v pátek 29. ledna, takže kdybychom hovořili o nějakých nejaktuálnějších věcech a ty se mezi tím do pondělka změnily, tak na to upozorňuji jako vždycky. A zároveň upozorňuji, že technicky ho natáčíme přes internet, čemuž může odpovídat kvalita zvuku i obrazu. V uplynulých 14 dnech samozřejmě ty byly poměrně turbulentní. Víme, že se změnila administrativa v USA, což je poměrně důležitá změna. A já bych v tom prvním tématu chtěla trošku na ten přechod těch dvou administrativ navázat, protože já bych upozornila na to, že vlastně o tom, co čekat od Bidenovy administrativy i o tom, jak zahraničně politicky se bude profilovat, jsme mluvili v našem minulém rozhovoru a spousta těch věcí, které Oskar říkal, se skutečně potvrzují. To znamená to, kteří vlastně lidé se dostanou k moci nebo které vlastně si Biden vybral do toho zahraničně politického týmu. Takže tady odkazuju na ten náš rozhovor a bude odkaz u tohoto videa. A já bych se chtěla podívat teďka na trošku něco jiného a to je vlastně, jak skončil Mike Pompeo ve funkci ministra zahraničních věcí, protože tam došlo podle mě docela, nevím do jaké míry je to běžné, aby vlastně v posledních dnech, úplně v posledních dnech té funkce docházelo k tolika poměrně výrazným buď teda statementům, to znamená vyjádřením od ministra zahraničí nebo vloženě k tak radikálním krokům. Já jenom připomenu, že v podstatě Pompeo retoricky napadnul Irán za to, že prý nejnovější tedy hostí Al-Kaidu a že je tedy znovu tam oživoval tu osu zla, čímž vytvořil negativní, nebo se snažil vytvořit negativní, řekněme, agendu pro Bidena, který už se vyjádřil, že by chtěl obnovit ten jadernou dohodu s Iránem. Za druhé, v posledních dnech ve funkci Pompeo zkrátka dal Kubu znovu na list zemí, které podporují terorismus, zatímco Biden naznačil, že chce normalizovat vztahy s Kubou. A tím posledním krokem, který on ještě udělal vlastně, nebo za kterým zřejmě byla návštěva ambasadorky USA při OSN na Tajvanu, což samozřejmě bylo jasné gesto vůči Číně. Já jsem se dočetla, že nejen tedy v tom článku, který teďka se u nás hodně čte a který teda tady tu situaci popisuje, ale i předtím, a proto jsem to vlastně i vybrala, že Pompeo má prezidentské ambice a že tato koncovka je jakoby jeho snahou připravit si půdu na to konkurovat dokonce Trumpovi a stát se lepším Trumpem a v roce 2024 kandidovat. Je tohleto reálná možnost nebo je to prostě spíš taková msta Pompeova házet klacky pod nohy nové administrativě? Takhle, mně se nechce věřit, že by kandidoval na prezidenta, protože v Americe se volí jako v podstatě všude na světě kandidáti podle vnitřní politiky, ne podle zahraniční politiky. Ta zajímá jenom okrajovou část, většinou intelektuály, zbytek se živí jenom informacemi z mass médií, které jsou zkreslené. Kdybych já měl říct, co mě na tom Pompeovi nejvíc zaujalo během jeho účasti State Departmentu, dvě věci. První je to výrazná ideologizace zahraniční politiky, což zase nejvýrazněji bylo patrné vůči Číně, kdy se vrátil k retorice 50. let, ne studené války jako takové, kdy se hovořilo o vztazích Sovětského svazu a Spojených států, ale vrátil se k tézím vulgárně antikomunistickým. To znamená, problémem není Čína, ale komunistická strana, je třeba zlikvidovat tenhle ten neřádný režim. To je podle mého názoru posun, který je ale odstranitelný. Zase se může ta zahraniční politika vrátit k tézím. Zahraniční politika se týká hlavně vztahu mezi státy.
To také naznačil Biden, ale naznačil to tím způsobem, jak jsi říkala, třeba, ale když bych připomněl ještě pozváním zástupce Tchajvanu na inauguraci, což dokonce média kvitovala s tím, že pozval ambasadora, což není pravda, není to ambasador. Že? No, ale budiš. Ta druhá věc, která byla v koncovce toho, co prováděl Pompeo, to bylo to prohlášení, že Čína provádí genocidu v Xinjiangu. Tady se nová administrativa neoddělila, naopak Anthony Blinken, nový minister zahraničních věcí, tuto tézi zopakoval. Já samozřejmě netuším, jak vypadá situace v Xinjiangu, jak velké jsou tam převýchovné tábory a jsou-li tam jaké, ale to, co uvádí velká média, včetně CNN, když se počítá lidi v Xinjiangu na 1 až 2 miliony lidí v táborech, no tak to si nedovedu ani technicky představit. To je prostě nesmysl. Pak by to chtělo samozřejmě definici toho, co je genocida, protože normálně genocida je úmyslná snaha zlikvidovat nebo aspoň částečně poničit nějaké etnikum, případně náboženskou skupinu. To se v Xinjiangu neděje. Tam ta žádná fyzická likvidace tohoto typu neprobíhá. Počet Ujgurů v Xinjiangu roste, prodlužuje se věk Ujguru, to říkají běžně dostupné statistiky, takže o nějaké genocidě nelze říct. Je tam ale samozřejmě velice tvrdý boj proti terorismu. Ten tvrdý boj samozřejmě neobsahuje takové opatření, jako je, já nevím, věznice na Guantanamu s waterboardingem, ale vedl nakonec k tomu, že poslední 4 roky tam nebyl spáchán žádný atentát. Což je obrovský úspěch, když přijmeme tu tézi, že v Xinjiangu je přibližně 46% obyvatel Ujgurů a z toho asi určitá část, neumím to odhadnout, je nábožensky aktivní ve smyslu islámu. Ano. Takže dosažení toho, že tam nulová teroristická činnost, pokládám za velký úspěch. A děje se tak bez toho, aby tam musela armáda intervenovat způsobem americké armády v Afghánistánu nebo v Iráku. To znamená, je třeba zamést napřed před vlastním prahem, než začneme říkat nesmysly o genocidě. Genocida má pevnou definici. Jestli se někomu nelíbí čínská politika v Xinjiangu, tak to má samozřejmě právo, ale vykřikovat takováto historická hesla, a to je opravdu jenom kazení atmosféry mezinárodních vztazí. Takže tady to plynulé navázání nové administrativy na takovou tu dalesovskou politiku, kterou praktikoval a pak toho Pompeo, to je velmi nepříjemné. Uvidíme, co z toho nakonec vyleze. Na druhé straně, když se podíváme na, ty jsi jmenovala některé věci, třeba ta dohoda s Iránem, ale máme tu příslib, že se Spojené státy vrátí ke klimatické dohodě, do VTO, ale hlavně to pokládám za velice důležité, že už byly vyměněny noty o prodloužení smlouvy Nový start. Na to bych možná navázala, protože já jsem to sledovala a našla jsem zase z hlediska kritiků samozřejmě, kteří musí kritizovat úplně všechno, tak jsem už našla informaci, že vlastně Biden překvapil Rusy tím, že tu smlouvu prodloužil na 5 let, že navrhnul teda prodloužení na 5 let a ne na ten 1 rok, jak navrhoval Putin. A že je to vlastně jenom takový úkrok vůči Rusku a už jakože v tu chvíli poté vlastně Biden začne s politikou zadržování Ruska, což vlastně naváže na tu trumpovskou linii.
Ale takhle, kdyby si hráči, komentátoři přečíst tu smlouvu Nový start na konci maj, je možnost prodloužení o 5 let. Ten rok navrhoval Putin poté, co Trump odmítal to 5leté prodloužení. Ta smlouva je samozřejmě nedokonalá, těch 5 let anebo 3 roky by mělo být využito k sepsání nové a lepší smlouvy. Ale potřebujeme, aby aspoň částečně to zbrojení bylo pod kontrolou a ta smlouva Nový start, to je kompromis, který byl těžce vypracován. Návrat k němu jako k odrazovému mostu k lepší smlouvě je samozřejmě obrovský, obrovský úspěch. A hádat se o to, či je to úspěch, jestli Američanů nebo Rusů, je úplně nesmysl, je to úspěch všech. Přesně tak, ještě jsme vlastně v situaci, kdy se víceméně veškeré ty smlouvy, které vznikly po roce 89 a které se týkaly bezpečnosti a kontroly zbraní, většina se z nich rozpadá v současnosti nebo nefunguje. A připomenu, že Trump vlastně zlikvidoval i tu dohodu o otevřeném nebi a Rusko z ní tedy 15. ledna zahájilo proces vystoupení, což je další teda krok vlastně k tomu. A je nutno dodat, že nevýhoda z toho vyplývá především pro země jako Česko, protože my nemáme vlastní satelitní technologie a nemůžeme vlastně vůbec monitorovat Rusko a další země. Díky tomu musíme se plně spolehnout na spojence, jako je USA. Jenom mimochodem, to jsem jenom chtěla doplnit. Ale za to si koupíme houfnice a budeme s nimi bojovat tam někde u Temelína. To opravdu bude kouzelný. Já bych navázala, když si už hovořil o tom, že vlastně Pompeo do značné míry ideologizoval zahraniční politiku a ta hlavní ideologická linie šla vůči Číně. A to skutečně tam se vlastně ty odkazoval na ten jeho projev v tom Nixonově knihovně, nebo kde to bylo, kde skutečně vlastně se snažil vzbudit duchy 50. let a studené války a skutečně z toho konfliktu udělat nebo z toho střetu současného udělat ideologický boj s nějakou ideologií, kterou má představovat Čína. Když se podíváme na dnešní, nebo v pondělí, tuším, projev čínského prezidenta v Davosu, ono to vlastně není teďka Davoské fórum, mimochodem ono je to Davoská agenda, se to jmenuje, a Davoské fórum se má konat odloženě někdy, tuším, v druhé půlce tohoto roku v Singapuru, ho přesunuli z Davosu do Singapuru, tak čínský prezident tam se dotknul právě té otázky studené války. Varoval před tím, že vlastně pokračování v tom konfliktu, a jasně tam naznačil teda ty prvky toho konfliktu, technologická válka, obchodní válka, ideologická válka a další, že to je vlastně smažování k další studené válce. On tam ještě zdůraznil několik věcí. Já bych například se zeptala, co celkově ten projev byl ten projev, nebo jak ten projev na tebe působil. Řekl tam vlastně si něco nového, nebo to bylo vlastně ladné pokračování toho projevu z roku 2017. Zatímco tady kontext se značně změnil samozřejmě těch dvou projevů, takže... Ta podoba je velká těch dvou projevů, ovšem jsme v jiné době, ta doba po covidová nebo blížící se doba po covidová bude potřeba vyhodnotit zkušenost. Ta zkušenost je obrovská a to, co Xi Jinping předkládal, je podle mého názoru čínská verze globalizace. To znamená globalizace bez vykořisťování, globalizace vzájemné výhody, globalizace sdílené budoucnosti, kdybych používal si tím pinku jazyk. Já tohle to pokládám za nesmírně důležité. Ono to je trošinku jako zavání konfucianismem v tom smyslu, že hledáme harmonický svět, kde rituály nahradějí konflikty. Ve skutečnosti to tak není. Ta současná čínská agenda, aspoň tak, jak já ji rozumím, počítá s tím, že rozpory zůstanou. Ale změní se přístup k těm rozporům, protože každý rozpor můžete řešit, já nevím, válkou nebo kompromisem. A tady jde o to, že když si stanovíte jako cíl vzájemnou výhodnost, to ten win-win strategy, tak nebudete se snažit za každou cenu to druhého ožulit a ten kompromis je možný. Jakmile hledáte jenom jednostrannou výhodu, a zase vzpomenu na ten vzpomínaný projekt, tak si tím mi tam říká, že nechceme žádnou
0,8 hru s nulovým součtem. To, ten černobílý svět, to není to, co by ta nová forma globalizace měla představovat. My to dneska prožíváme, promiň, že tě trošinku odbočím, ale ono je to příznačné. Když se podíváte na způsob uvažování, bavíme se o způsobu přístupu k problému, tak vidíme třeba Evropskou unii, která okamžitě ví, jaké sankce je třeba zavést proti Rusku, umí kritizovat vládu v Budapešti a v Varšavě, ale když se má poradit s nadnárodními novoly, které vyrábějí vakcínu proti covidu, tak jsou zcela bezradní. To je nažvatlání ideologické. To jsou hrdinové, tyhle ty byrokraty. Na přísnou organizační práci v době krize, a koronavirová krize je poměrně hluboká, na tu prostě nemají. Nemají ani intelektuálně, ale nemají k dispozici ani nástroje, aby donutili ty nadnárodní firmy plnit své závazky a ne honit si šefty. To je... Do toho ještě, to je ten zase problém ideologizace mezinárodního, jak o tom mluví Xi Jinping. Když se podívejte, tak proč by nám měla vadit čínská nebo ruská vakcína? To je prostě nesmysl. Já jsem viděl na Euronews, což už nejsou ty zprávy, jaké bývaly, ale před 2 dny tam byl krásný rozhovor s ministrem zahraničí Maďarska. A ten novinář, ten než jako orwellovská česká televize, na něj útočil, jak si to může dovolit, Maďarsko kupovat ruskou vakcínu. A říkám, tak my jsme splnili všechny povinnosti. My jsme prostudovali agendu, my jsme navštívili laboratoře, navštívili jsme výrobu, navštívili jsme místa, kde už to je odzkoušený, no a pak jsme se rozhodli. Když ti evropští dodavatelé upřednostňují Spojené státy, Británie a Izrael, tak my musíme hledat jiné zdroje. A novinář zachoval klid. Jo. Už potom se mu do toho nepěl. Takové rozhovory, jak jsem řekl, orwellovská česká televize nepustí, samozřejmě. A to je ta podstata problému. Odideologizovat věci, které s ideologií nemají nic společného. Proč se máme probávat ruských jaderných reaktorů, když stejně do všech reaktorů, které máme, vozíme ruský uran. To je vlastně nesmysl, to je jenom používání ideologie a bezpečnostních témat, kterým většina lidí popravdě řečeno nerozumí, a to díky nekvalitním sdělovacím prostředkům jim nerozumí, používání těchto témat a zastrašování a ke konkurenčnímu boji nebo kšeft. Nejde o žádnou bezpečnost, nejde o žádnou ideologii, nebo špinavé peníze. Já ještě bych tady navázala, aby jsme se udrželi u toho projevu Xi Jinpinga. On vlastně tam v tom projevu, já jsem si to tady napsala, ale zase to po sobě nemůžu přečíst klasicky. On tam vlastně docela pro mě sympaticky, teď budu obviněna teda z pločínské propagandy, vlastně mluví o tom právě proti té ideologizaci a hovoří o tom, že rozdíly, teď se samozřejmě myslí kulturní rozdíly, politické rozdíly a další, sami o sobě nejsou důvodem pro obavy. To, co budí obavy, je arogance, předsudek a nenávist. A vlastně nazval tu ideologizaci, ke které dochází a bohužel k ní dochází především teda ze strany Západu, napsal, že se jedná o pokus vnést hierarchii na lidskou civilizaci nebo vnutit něčí dějiny, kulturu a sociální systém druhým. Tady a vlastně navázal na to potom tím, že mluvil o mírové koexistenci. Mimochodem, v brutálnější podobě, protože prostě Vladimír Putin je Vladimír Putin, v brutálnější podobě něco podobného řekl Vladimír Putin v tom projevu, který byl jaksi utajován mimochodem na té davoské agendě. To bylo zajímavé, že ty mluvčí byli vlastně na těch stránkách, byli prezentováni, kdo tam bude mluvit. A já jsem v ruských médiích četla, že Vladimír Putin bude po 11 letech na davoském fóru, ale na tom davoském fóru nebo na těch stránkách nic o tom nebylo. To byl asi zřejmě nějaký překvapivý, jako nechtěli se tím zřejmě moc chlubit.
Já jsem se tady u toho chtěla zeptat, když Číňané říkají, že jim skutečně nejde o to vnucovat ostatním sociální systém, svůj vlastní sociální systém. Já jsem tyhle to ujištění osobně slyšela a je to prostě ta linie jejich zahraniční politiky i jejich vlastně globalizace. Je to skutečně autentický, můžeme tomu věřit, nebo je to prostě jenom snaha, protože přece jenom je to velmoc na vzestupu, velmoci jsou velmoci. Není to takový trošku trik, nebo jak se k tomu postavit, že nechtí vlastně vnucovat ostatním svůj sociální systém? Tak první věc je, ta čínská kultura je nevnutitelná. Jestliže třeba anglosasové si myslí, že svůj jazyk a své návyky mohou mesianisticky šířit po celém světě, Číňani si to podle mého názoru nemyslí. Ten čínský svět, tak jak se formoval 4 tisíce let nebo 4,5 tisíce let, tak ten má své specifické zákonitosti. Ono už s angličtinou je problém, protože jinak píšou, jinak čtou, ale přečíst si ty znaky, to neumí každý, to se dá těžko naučit a tím už se to dá nutit. Čínská kultura je neopakovatelná. Je neopakovatelná. Číňani to podle mého názoru velmi dobře vědí. Druhá věc je, že oni od řekněme 90. let potřebují svět. Co tím chci říct? Zjednodušeně řečeno, vývoz ropy tehdy překročil dovoz ropy. Řečeno vojensky, musíte si hlídat zahraniční zdroje a zahraniční trasy, po kterých k vám jde ta ropa, případně plyn. Na tom je závislá vaše ekonomika, způsob života, standard of living, prostě životní úroveň. Ano. Jiným slovem, musíte mít aktivní zahraniční politiku. Ten moment, kdy jste závislí na zahraniční dovozu nějakým způsobem, tak potřebujete mít určitou kontrolu, jinak vás třeba v tom Malackém průlivu Američané ustřihnou. Jiným slovem, musíte si postavit svoje vlastní lodě. Musíte si obsadit ty ostrovy kolem toho a to už samozřejmě vyvolává třenice. Američané se tváří, že Jihočínské moře je americké moře, o tam to vedli taky válku v Indočíně, že Jihočínského moře, takže oni si myslí, že tam můžou být jenom oni. Ten svět se ale mění a teď je otázka, jak v tom změněném světě se bude Čína chovat. Jestli se bude chovat stejně, jako se chovali západní velmoci v 19. a 20. století, anebo skutečně nasadí nová pravidla. Když studujete dějiny Číny, tak zjistíte, že těch 4,5 tisíce let je také 4,5 tisíce let válek. To znamená, ta Čína je politicky introvertní v těch svých dějinách, to znamená, těch většina válek byla dovnitř do Číny, občanských válek, my jsme dneska řekli. Je nesmírně krvavé, je tam spousta revolučních povstání. A jestliže dneska si říkáme, že ta Čína by se v novém globalizovaném světě bude chovat jako řádný hospodář, řekněme. To znamená, bude hrát tu strategii win-win, to znamená, všichni nějak vyhrajeme, tak tohle je možné podle mého názoru, a to je právě zásadní omyl všech těch ideologizátorů, jenom s tímhletím čínským režimem, který tam je. Nikdo jiný z těch politických elit, které se nabízejí, tenhle přístup originální nemá. Protože čím budou západnější, tím budou agresivnější. Protože budou přejímat ty sociálně darwinistické stereotypy výrobců vakcín západních a nebo britského kolonialismu. To je prostě obrovské nebezpečí. Jinými slovy, my nevíme, jaká bude zahraniční politika na konci 21. století u Číny, kdyby se změnil režim. Když se režim nezmění, tak je 90% šance, že se bude chovat tak, jak říkají. Ano? Ale v politice je možné všechno samozřejmě. Čeho bych se nejvíc bál, je zhroucení tohoto režimu, ne transformace. Ta transformace je nutná, to samozřejmě Číňani velmi dobře vědí. Také ty transformace provádějí, ale zhroucení znamená strašnou tragédii. To asi zhruba platí pro Rusko mimochodem v tom. Ale možná ta Čína by byla... No, protože to má, ta svět je dneska ekonomicky závislý na ní.
70% odstranění chudoby v Číně, že to je prostě Čína. V tom je nebezpečí, které si namlouvá Pompeo a lidi stejného typu, protože si myslí, že Čína dneska představuje alternativu vůči kapitalismu a západnímu amerického vzoru. Ano? A ono, když se na to podíváte, kus pravdy na tom je. Když se podíváte na finanční krizi asijskou, Čína prošla bez ztráty kytičky, nakonec poučovala i peníze. Když se podíváte na krizi z roku 2008, která taky začínala jako finanční a pak si teď si začíná říkat velká recese, kdo rostl? Čína rostla. Podívejte se na pandemii. Všichni spadli, Čína roste. To znamená, ona je jiná. Ale já si myslím, že nenapodobitelná. Tady ještě možná dodat, že Čína, mně přijde, že Čína vlastně převzala vlajku, ale samozřejmě s čínskými charakteristikami vlastně rozvoje, který Západ opustil po skončení vlastně studené války. Dokud studená válka, tak ještě ten rozvoj, nějak, myslím, pro takzvaný třetí svět nějakým způsobem sponzoroval, ale pak to vlastně ta neoliberální jeho globalizace víceméně opustila a Čína vlastně převzala tu vlajku. Takže v tomhle tom možná taky konkuruje. Ale já jsem se ještě chtěla zeptat, když o tom mluvíme. Dobře, Čína má 4000 let historie, ale v posledních 70 letech tam vládne ideologie nebo převzaté prvky ideologie, která je veskrze vlastně západní, která přišla ze západu. Že jo? I když já vím, že maoismus a marxismus jako není to též a bude tam určitě hodně rozdílů, tak já se chci jenom zeptat, dobře, tak je svébytná, je tam ta čínská kultura pořád samozřejmě patrná, ale přece jenom ten režim, který tam je, ideologicky komunistická strana, která vládne vlastně jako jediná strana v tom systému, to je všechno dovoz určitým způsobem. Takže tam, jak si v tom lidi mají udělat pořádek, když mi řeknou, to jsou komunisti a vlastně hned si to spojí, aha, tak to jsou komunisti, jako byli v Československu, jako byli v Sovětském svazu, jako byli, já nevím, v Maďarsku, nebo je to hybrid jakýsi? No, takhle zase, my strašně málo známe tu čínskou historii. Čínská historie je plná obrovských rolnických povstání, plná zemědělských reform, které selhaly povětšinou, plná úsilí o vyrovnání vztahu muž a žena, což konfuciáni neuznávali. A to znamená, ty dějiny Číny jsou plné revolucí, na které Mao Tse-tung navázal. To je právě to kouzlo Mao Tse-tungovy revoluce, to venkov obklíčí město, to je v podstatě poslední rolnické povstání v Číně. A já nevím, tajpinské povstání, které probíhalo přibližně v době, kdy byla občanská válka ve Spojených státech, tak tajpinské povstání vedl křesťan, ten se pokládal za příbuzného Ježíše, že? A bylo to trošku husické povstání, to znamená rovnost, majetková, ženy, muži, všechno tam bylo plno rovnosti. Že? A 20 milionů mrtvých. 20 milionů lidských životů. To znamená, to, co dokázal Mao Tse-tung a jeho druzi, teď nemluvím o lidských ztrátách jako takových, ale to vyskočení z čínských dějin je strašně důležité. Ta Čína v 19. století po první opiové válce šla do hluboké krize a hledala cestu z ní, protože ty konfuciánci nebyli schopni pochopit význam průmyslové revoluce. V době, kdy dochází prvním velkým konfliktům se Západem, měla Čína větší hrubý domácí produkt, produkovala víc železa než Británie, největší na světě prostě. A stejně začala prohrávat, protože nebyla otevřena podnikání a inovacím. Hlavně ve vojenství, protože Čína, když je přepadena, to je západní armády, nejenže už měli průmyslovou revoluci ve zbraních, ale měli i zkušenosti z napoleonských válek. No, tak ta Čína jela 17. století ve zbraních. Nechala se zaskočit a ty změny se nabízely dvojího typu. Řekněme, sociálně darwinistické
protestantské, to je Chiang Kai-shek, že jo, a komunistické. No. Když bych to měl říct trošinku zlomyslně, tak to, co představovala Čína Mao Tse-tunga, to jsou, řekněme, v čínské historii se tomu říká legisti. To byli chlapi, kteří tvrdě prosazovali zákon, žádný velký fráze, tresty a odměny. Tresty, já nevím, 60% nebo 80%, odměny 20%. Takhle měl vypadat stát a pod tímto heslem legisti v roce 221 před naším letopočtem sjednotili Čínu. Poprvé sjednotili celou Čínu. Znamená, zabránili válkám, které trvaly uvnitř tohoto světa čínského 450 let. A tímhletím tvrdým způsobem zvítězili. Pak nastoupila dynastie Han a ta se začala hlásit zase ke Konfuciovi. Legisti 450, myslím, nebo 460 konfuciánců se nechali zazdít zaživa, aby jim nepřekáželi, že spálili jejich spisy. A pak nastoupila dynastie Han a prohlásila Konfucia za téměř svatého a objevila se konfuciánská ortodoxie. No, Mao Tse-tung, to je trošku legismus. A to, co přináší nová revoluce, no, nedaleko Mao Tse-tunga před pár lety postavili sochu desetimetrovou Konfucia. Zatímco Mao Tse-tung Konfucia kritizoval, protože teď už to chce tu stabilitu, harmonii, ne tu tvrdost, která vám to z Čínu sjednotí, z těch obrovských válek po Xinjiangské revoluci. Že? Ty dějiny jakoby se trošku zopakovaly, ale má to čínské charakteristiky. A samozřejmě s tou západní inovací, nejen průmyslové revoluce, ale i toho sociál-darwinismu a protestantismu a marxismu a leninismu. To nadšení bylo samozřejmě mělo jiný patos, než to, co se děje dneska v Číně, ale asi to sjednocení potřebovalo. Tady se ukazuje krásně, že Čína je, nebo ten úspěch čínský v posledních letech je postavený na tom, že si umí dobře vypůjčovat ty inovace, které potřebuje, aniž by imitovala, nebo aniž by vlastně ztrácela tu vlastní identitu, nebo chtěla se vlastně nějak přetransformovat. Na rozdíl třeba od nás, my jsme imitátoři, kteří vlastně potom jsou z toho frustrovaní, že se jim ty inovace nedaří. Ale přejdeme teďka teda k té největší kauze posledního týdne zhruba, která skutečně prolítla všemi mainstreamovými médii a nemainstreamovými médii. Zase se tam objevila obrovská míra polarizace. Jedna část vynáší ruského opozičníka Navalného do nebe a druhá část zase ho proklíná a staví se vlastně na stranu teda ruského režimu. Já bych se například zeptala, jak na tebe ten celá ta kauza, to znamená návrat, nebudeme teďka řešit už otravu, ale řekněme ten návrat Navalného a ty události následně, ke kterým došlo, jenom připomenu, že Navalný se vrátil do Ruska, věděl, že bude zatčen, protože už v prosinci to bylo jasně řečeno, takže to bylo vědomě rozhodnutí. Zároveň vlastně několik dnů potom jeho zatčení a na ně uvolená vazba v daný moment došlo k zveřejnění teda toho videa o takzvaném teda Putinově paláci, což vypadá na připravenou mediální vlastně útok, který, jak můžeme velice rychle rozkodovat, je přímo zamířen na ruského prezidenta, takže je to osobní. Není to o tom, že prostě korupce je systémový problém, je to snaha převádět tu korupci na toho jednoho člověka. A zároveň vlastně během čtvrtka a pátka minulého týdne se začaly objevovat informace, že na TikToku tady se zhlukují mladí a že začnou vlastně protesty osvoboďte Navalného, které nebyly povoleny. Takže jak tahle ta souhra za sebou návrat, film, protesty, samozřejmě potlačení těch protestů, což bylo jasné, že k tomu dojde. Jak to na tebe působí? Tak především nepříjemně. Jo. Tenhle ten typ konfliktu já opravdu nemám rád, protože ta manipulace s lidmi je tam obrovská.
Řekl bych, že jsou tu tři základní roviny. Ty jsi řekla, že věděl dopředu, že bude zatčený. On to věděl, ale nemusel k tomu dojít. Vzpomeň si, Julie Tymošenková měla taky na krku zatýkač moskevský a vydala se před volbama do Moskvy a než doletěla z Kyjeva do Moskvy, tak ten zatýkač byl zrušený. Protože ona hrála gazová princesa, plynová princezna, za korupci měla jít před ruský soud. Zrušili to tak, že divadlo se nekonalo. Tentokrát se divadlo konalo. A ten zásah bezpečnostních sil ve všech těch fázích je překvapivě silný. Kdybych měl hledat nějaké vysvětlení, tak bych řekl, že někdo v Moskvě vyhodnotil, že příchod Bidena znamená příklon k barevným revolucím. Opětovný příklon. Všichni víme, jak se Biden aktivoval, pokud jde o Kyjev, o svržení Janukoviče. Takže pravděpodobně někdo dospěl k názoru v Moskvě, že je třeba tyhle ty aktivity zadusit zárodku. To je první věc. Druhá věc je ten palác. V době, kdy je v nemocnici, natočí se nějaký obrovský film jeho jménem. To je samo o sobě ukázka toho, že Navalný je projekt. To není osoba, to je projekt a to institucionální projekt. Jo? Ta reakce Kremlu podle mého názoru nebyla dobrá, protože ono nestačí říct, že tam nebydlí Putin. Ono je třeba říct, komu to patří. A tady se dostáváme k té třetí rovině. Navalný má jedna věc je pravdu. Slabým místem Putina jsou ty oligarchové kolem něj. On je dokázal rozdělit oligarchy při nástupu k moci. Pár těch prokremelských se kolem něho pohybuje. A je klidně možné, že některý z těch prokremelských si tohleto sídlo nějakým způsobem vytvořil. A třeba ho i Putinovi nabídl a ten to odmítl. Jo? Ale tohle je třeba říct. Ano. Je třeba se od těch oligarchů oddělit. A to je třetí rovina, když se podíváš na ty manifestace, tak vidíš, že tam byli povětšině mladí lidé. No? Proto také TikTok, oni to schválně podle mého názoru dali na TikTok, aby naštvali nebo rozeštvali Moskvu a Peking, protože TikTok je čínský, to znamená zakázat TikTok v Rusku, tam to by byl úspěch. Jo? Četl jsem analýzu, podle které to svolávání manifestací ten týden stalo řádově 1 miliardu rublů, což je bratru 15 milionů dolarů. Tady vy musíte nějakým způsobem zaktivovat blogery, vy musíte mít ty body v síti, že? Přes které se ta informace rozežene do světa. Abyste takovou manifestaci mohli zorganizovat. Protože uživateli internetu jsou povětšinou mladé lidé, tak se na těch manifestacích vyskytovali mladí lidé, ale nejen proto. A jedné analýze z poslední doby Chazen psal o tom, že tam byli na manifestaci lidi, kteří v podstatě nezažili ekonomický rozkvět Ruska. Ta poslední fáze, zatím poslední fáze Putinovy vlády je spojená s ekonomickými problémy. Pořád chybí investiční politika ve srovnání s Čínou. To je prostě to spolehání na trh a na to, že banky budou investovat, to je podle mého názoru liberální naivita neskutečná. To znamená, Kremlu chybí investiční politika, která by vedla k tomu, že by ty mladí zažili nějaký ekonomický boom. A ne jenom se koukat na ty oligarchy, jak si tyjou a ostatní buď stagnujou, nebo dokonce příjmově klesají. Takže tohle je další, kromě toho, že je to velmi dobrý projekt Navalný, pravděpodobně britský, protiputinovský, tak je to objektivní základ na toho, že ty protesty porostou. Myslíš, že se porostou, že protože já si myslím, že ten reální problémy tam jsou,
No, to jako... Problémy jsou, to rozhodně, to nikdo nepopírá. Ale já jsem si říkala, když jsem to viděla, tak mě to trošku připomnělo tu reakci, myslím, Kremlu na ten návrat a vlastně to, že přistoupili na tu hru, protože on je vlastně ten, jako vlastně Navalny je dotlačil k tomu tahu víceméně tím, že se vrátil. Mohli to... Prevence, že to je prevence a je to racionální chování, politice, musíme si tohle to vytknout před závorku. Když analyzujeme, tak v podstatě vycházíme z toho, že se ty politici chovají racionálně, což nebývá příliš často. Že? Ale jestli se chovají racionálně, tak nejpravděpodobnější důvod pro tento zásah byla zastavit barevnou revoluci na počátku. No, protože ty Bidenovci jsou na tohleto naladěni. No, ona, ale na druhou stranu, tady to je právě ten problém těch barevných revolucí. Jasně, tam vlastně politologové k tomu říkají, že dobře, jako samozřejmě barevné revoluce, to vlastně je, že zahraniční vliv, řekněme, uchytí protestní potenciál v rámci té společnosti. Ale problém tam je, ty jsi to už naznačil, že bez toho protestního potenciálu nemůže být žádná barevná revoluce. Že prostě ty barevné revoluce, nebo ten protestní, řekněme, tam mobilizace protestní, které se potom ujmou v rámci té barevné revoluce, vychází z problémů toho konkrétního režimu. A ten samozřejmě v tom ruském případě je. Ty problémy tam jsou, ani víceméně, jak se říkal, stagnace, která trvá mimochodem už od roku 2009, vlastně od krize, a od té doby to pokračuje víceméně kontinuálně. Velice nízké růsty snižování reálných příjmů, teď pandemie. Takže to je jenom dodatek k tomu, co jsi říkal, ale já jsem se chtěla ještě zeptat. Prosím? Promiň, pokračuj. Jo, já jsem se jenom ještě chtěla zeptat, jestli ti náhodou ta reakce Kremlu trošku nepřipomíná jakoby zmutování Pussy Riots dohromady s Chodorkovským. S tím případem Chodorkovského, protože Pussy Riot tam taky byla jakoby úplně zuřivá snaha je být opravdu přísně a vlastně se to začalo obracet proti ním. A v tom případě Chodorkovského a tady ten Navalny vlastně to, mě to připomínalo, že Chodorkovský taky tak dlouho provokoval a dostal tolik šancí a vlastně neposlouchal ten Kreml. Nebylo to vážně, když dostal varování, aby se nezasahoval do politiky, aby neměl prezidentské ambice a další věci. A vždycky mu to, jako dlouhodobu mu to procházelo a pak nakonec to utli, že jo, s pomocí samozřejmě siloviků. A teďka Navalny, když se podívám na tu trajektorii, jo, když se podívám na tu trajektorii, tak on taky vlastně dlouhou dobu, jasně jsou tam teda soudy s ním a další, ale vždycky z toho vyjde jako relativně dobře. Nikdy opravdu natvrdo sedět zatím nešel mimochodem. No nešel, no, ale tak já myslím, že ta doba se mění, že teďka uvidíme, jestli se podaří ho odstřihnout od těch sociálních sítí. Teď nemyslím fyzicky, ale prostě vytvořit podmínky pro alternativy. Skutečné alternativy. Protože takhle, my nevíme, jaká je reálná moc Navalného. Ve volbách dosahuje tak těch 2% přibližně a člověk, který utíká z Ruska do Německa, asi není zrovna ideál ruské většiny. Že? Tak necháme se překvapit, jak to bude vyvíjet se dál. Ta pravděpodobnost, že uříznou ty zárodky barevné revoluce ukořené. Ta je vysoká. Budeme si přát, aby to nebylo jenom silou. Budeme si přát, aby to bylo alternativní politikou, která přinese těm, kdo dneska protestují, šanci na dobrou budoucnost. Tak já ti poděkuju za dnešní rozhovor. Myslím si, že to je dobrá tečka a budu se těšit v příštích týdnech na další pokračování. Já děkuji tobě. A zdravíme, já zdravím z Finska, ze zasněženého Finska, všechny do České republiky. A my zdravíme z Prahy, zadešťované Prahy, deštivé Prahy i Finsko. Přeju všem příjemný den a od mikrofonu se loučí Veronika Sušová-Salminen. Naschledanou. Naschledanou.